Kluci, já jsem další videa a tady mám další díl s Pokémon Cobaltin Amethyst a dneska tady máme popravdě čtvrtý díl. Jsem docela rád, jako, že tahle série úplně jede. A popravdě, vy mě asi teď momentálně nevidíte, co? Takže já bych trošičku mohl popojet. Tady úplně ta jeskyně je fakt jako docela dost tmavá. Možná bychom si mohli trošičku zvýšit, jak se tomu říká, takový ten... No, takový ten brightness, že mám na bright, tak to mám to asi nejštejde, já nevím, no nicméně. Pokud se vám bude video líbit, budu se rád, když užijte like, by tady bylo nám třeba 1500 lajků, byl by to vážně úžasný a my se do toho jdeme konečně teď komentálně dát, protože jako musíme to tady trošičku propleskat. Jak to říct nejde, prostě musíme tu kejvku pořádně propleskat. Tam máme cápka, ještě tam je zároveň i nějaký žebřík. Ale tady máme nějakého taky cápka a za ním je tamhle, koukám, že nějaký pokebal. Ne, sakra, chytil mě, sakra. Takže musíme se s ním dát fight. Akorát děje se něco? Nic se neděje, sakra. Halo? What? Nevím, co se sakra děje, doufám, že není teda nějaká bugnutá hra, jestli je pokažená hra, tak je to vážně špatný, já doufám, že ne. Tak se půjdeme teď komentáře k němu, sebrali jsme Rare Candy. Čos! A! Konečně! Jdeme na něj! Dobrý, já jsem se fakt jako docela lek teďko, jo. Tak pojď. Máme tady fight. You are challenged by Farmer Hugo, to je jak Farmer Bozy, farmář Bozy, ty kráso. OK. Lupuse na nás vytáhnul. Ano. Zvíře a není nic jinýho. OK, máme level 9, já jsem si momentálně teda vyhýloval všechny možný ty Pokémony, co jsem měl. A jako, já si myslím, že tentokrát by to šlo, ty kráso. Pojď, Ember, tohoto Pokémona popravdě ještě neznáme. Ou! Ubral jsem mu ale sakra hodně, teda musím říct. Pojď. Mně teda popravdě přijde, že tohle je nějaký vodní Pokémon, že jako bysme mu v vozovkách ani neměli moc ubírat, nebo já nevím. Nevím, přijde mi to tak. Ty kráso, já ho dávám úplně v pohodě. Sent Attack. What? OK, akorenci fell. Dobře. Fight a dáme mu momentálně teda tackle, aby jsme teda neřekli, že furt děláme jenom podělaný Ember. Dobře, jdeme, pojď. Tady ježečkem ho zničím. Yes, je po něm. Nice. Lupus fainted. To by byl teda první Pokémon, který on na mě vytáhnul. Next level 10, už jen kousek, málo expů do dalšího levelu, ty kráso. Já myslím, že bychom dneska mohli dát tu desítku. On chce vytáhnout dalšího Lupuse, jo. Já si ho nechám. OK, kolik? Level 8. To byl i ten předtím, ne? Což by, nebo sedmička, nevím, hele, dáme Ember. Uvidíme, jak on si s tím poradí. Dobrý. Celkem dost. Mně se to líbí. Vodka. Dobře. On nám teda hodí zase tackle. Kolik nám ubere? Bude podle mě dost, bude tak, jo, no. To je teda vohodně víc, popravdě víc, než jsem si jako já myslel. Takže tím pádem musíme hodit nějaký ten poťák, jak můžete vidět, mám docela dost poťáků. Já jsem zjistil, že jsme vlastně v inventáři měli, jmenovalo se to Nugget. Minulém díle jsme to právě někde v nějakém tom fightu snad vyhybili. Ne, my jsme to vlastně sebrali z nějakého toho pokebalu, že jo, my jsme to někde našli. A já jsem to prodal a získal jsem za to 5000 poké dolarů, já jsem totálně nechápal. Takže prostě za to jsem si nakoupil poťáky, máme dokonce asi přes 5 pokebalů, což je jaký super. Já jsem spokojený momentálně, takhle schválně, kolik mu, dobrý, ubírám mu hodně, ještě jeden fight bychom si mohli dát takhle s Embrem. A on by popravdě měl zhebnout, já teda aspoň doufám, že si hodil Growl. Že můj útok momentálně klesnul, mě chce, on mi chce takhle dostat, jo, ale ne, já mu dám Ember. Tak pojď. Pojď.
Prosím. Dáme ho. Jo! Jo! Sakra, máme ho. Dobrý. Takže on by měl teďko vytáhnout teda posledního Pokémona. Já mám teda už jenom 3 expy do levelu 10. Oinkleta chce vytáhnout. Pozor na to. Já mám teda popravdě teda v plný hápka. A já si teda měnit nikoho nebudu, hele. Tak pojď. Level 8. Taky Oinklet. Tak jo. Tak mu dáme taky Ember. Mám teda už 20 útoků jenom na Emberu, ale tak pohodka, to ještě vydržíme nějakou dobu. Tak pojď. Dej mu co proto. Hele, to bych chtěl taky 3 rány od Emberu a měl bys ho mít hotovýho. No, hotovýho, prostě měl bys ho dostat. Mě ubral fakt málo teda. To by mělo být v pohodě úplně. Já vám říkám, dneska tady tuhle tu jeskyni pročistíme, jako to ještě nepročistil nikdo. To zní docela divně, ale nevadí. Já si myslím, že bychom fakt mohli tu jeskyni celou dát. Mohli bychom zároveň útočit i s různýma Pokémonama. Já jsem teďko začal teda tím Pyrazem, ale měli bychom teda i měnit Pokémony, protože my potřebujeme na expit ty ostatní. Já mám na ostatních level 6, 5, jo, jako to bych fakt chtěl vyměnit. Protože v normálních Pokémonech jste potom jakoby po čase dostali třeba Share Exp, což je vlastně takovej amulet, který vlastně shareuje všechny Expy, který získáte z nějakého fightu do všech jakoby těch Pokémonů, který máte momentálně v tom týmu. Koukám, že mám level 10, super. No a jelikož tady to funguje zatím tak, že... Koukám, že mám nový fight, no, nový útok, tak já teda musím na ten double team neberu. Jelikož tady prostě nemáte ten share exp, tak fakt musíme vyměňovat, jo. Dobrý, porazili jsme ho a why is farmer in here? Honestly, I'm actually lost, Bozy, kde se ztratil, hej. 160 for winning jsme získali, no dobře, nebudu si stěžovat. A já jdu momentálně asi vypráskat kožich teďko nikomu jinému. Protože tady tohle jsme dali, tady máme tady dalšího cápka, takže bychom možná mohli dát. Ale ještě předtím, než tam jako za ním půjdem, tak já si tady teda vezmu Pokémon. Šup, udělá to něco? Dobře. Dáme si tady swap. Chceme to change note. Já si tady teda vezmu místo Pyrazer si vezmeme jakoby na začátek. Has been selected, super. A druhýho si tam teda vezmeme asi toho Krillbarda, protože aspoň, abych ho měl na začátek. Když tam vlastně máte Pokémona hned na začátek nějakýho, jakýhokoliv. What, mi se teďko nějak lagnul Minecraft, takže já doufám, že teďko bude v pohodě. Tady dám close. A vy vlastně, když na začátek máte, jakoby prostě nějakýho Pokémona slabšího, a hned po tom prvním souboji, nebo jak ho tam vyhodíte, tak hned v tom prvním souboji, v tom prvním kole, když ho vyměníte za nějakého jiného, tak hned můžete prostě útočit třeba s tím silným. Ale ten první, ten vlastně získá taky expy, když ho porazíte, což je docela dobře udělaný. Já teda aspoň nevím, jestli to takhle je tady udělaný, ale vím, že to takhle v normálních Pokémonech je. Nicméně, my už teda jdeme tamhle za tím cápkem, dáme teda bojovat asi s tím... OK, tak asi s ním bojovat zatím nemusíme. Já teda asi půjdu nejdřív tady asi dolů. Zkusíme se nejdřív poohlédnout, co tady asi bude. A... Wow, pozor, tady máme teda... Pokeball. Potion jsme získali, teda, no to teda jako byla cesta jako docela o ničem. Kdyby tady byl aspoň nějaký legendární Pokémon, bylo by to lepší. No, co se dá dělat? Tak tady teda zničíme tady tohohle cápka. Teda doufám, že ho zničím. Čus! OK, nazdar! Řekneš mi něco? OK. Dog. OK, to bude, ježišmarja, to je nějaký zookeeper, nějaký ošetřovatel zvířat, to si mi děláte srandu, ne? Budeme bojovat momentálně s ochranářem zvířat, bude nějaký Greenpeaceák, nebo já nevím, jaký jsou momentálně společnosti na ochranu zvířat, já se v tom nevyznám, ale Greenpeaceáci jsou pro ochranu vůbec celkový přírody, takže by to mohlo taky být nějak tak, no. Dobře, nechci jen říkat, ale neměl předtím jiný ksicht. What? Má 6 Pokémonů! To asi nedám.
Level 6, ale. Já mám taky level 6. To by mohlo jít, ale. To by mohlo jít, takže jo. Tackle. Pojď. Schválně, trošku si to laguje, co mluvám. Ale to s tím... Oh, já mu dal... Oh, critical. To si děláš ze mě srandu, ne? To jsem ale nečekal. To jsem nečekal. Ty kráso. Ty kráso, to je dobrý. Kolik on mě ubere? Taky polovinu, ale jelikož já útočím první, tak já bych ho mohl dostat. Pokud ho nedostanu, tak jako co se dá dělat, že mu 9 z 19, 10 mi ubral, ty kráso. Tak pojď, tackle. Pojď. Znič ho. Znič ho. Ne, ne. Jo, počka, mám growl. Yes. Yes. Spása z nebes, ty kráso. Takže tackle a znič ho. Zjiš ho, dělej, zjiš ho. Zjiš ho. Jo, yes. To se mi tak líbí, ty krásu, dobrý. A, takže do dalšího levelu potřebujeme 25 expů. Já si teda toho, jak se jmenuje, já mám jaký zvláštní jména, vyměním si ho za Pirejdze asi, nebo možná Oinkleta, no Oinkleta vezmeme potom. Já si vezmu teda Pirejdze momentálně. Doufám, že teda dostanu za něj expy. Nebo na něj expy, jestli ne, tak to budu docela zklamaný, no. Ale nevadí, hele, Ember, easy to bude, šup. Pojď. No, polovinu hápek, no. A toto nebyl ani ten, nebyl to ani speciální útok, critical, že jo. No, i když on mi jaký ubral docela dost, a já nevím, já jsem byl asi hitnutý. Tak jo, dám mu teda znova Ember a... prostě teďko dostanem, já aspoň doufám, ale kritikál, kdybych mu dal ještě, ne? Nice, je po něm, na pohodu, takže druhý Pokémon je down. Pozor, teďko se ukáže teda, jestli se mi tam ty staty dají. Asi ne, hele. Fajn, hele, tak abychom si teda level upli toho Krillbarda, tak já si teďko zase vezmu Krillbarda, dám si hned v tom prvním kole na něj poťák. On má zase lupuse, děláte si srandu, celá ta jeskyně bude mít samý lupuse, vtf, ok, já si teda vezmu hned rovnou na sebe poťák. Pojď. Dobrý, máme teda full hápka, on použil rovnou growl, takže super. Aspoň teda, no sice mě se teda snížil útok, ale nevadí. A já teda jdu rovnou na něj, rovnou na něj útočit, já zase neumím mluvit vůbec, ok, tackle. Uber mu tak polovinu, prosím. Tu třetinu, dobře no. Mi ubere polovinu teďko, ne? Na 100%. To je špatný, to je hodně špatný, no nevadí, když tak umřu, no, nebo 10 z 19, tak tekl, pojď, prosím, prosím, nějaký dobrý útok, taky třetinu, má grow, hej, dobrý, to máme ještě furt šanci. Furt tam ta šance je, že bychom ho mohli dát Krillbardem, tyjo. Ale on by snížil útok. No tak pojď. Pojď. Jdu po tobě. Sice teďko ho asi nedám. On mi ho asi zabije. Říkám. Kousíček. No, on použije tackle a mě tím dodělá. Takže jo, Krillbard je asi evidentně mrtvej, vezmeme si teda asi Oinkleta nebo Rocklefa, nevím. A s jedním z nich ho asi dám. Možná bych mohl zkusit toho Rocklefa, že bych použil na něj ten dick. A budeme zvědaví, jestli náhodou třeba ten dick jako... Ne, nebude nějaký
Dobrý, koukej, jak pe, ham, má si hlad evidentně, takže jo, Dick, aspoň uvidíte, jak pe, půjde tady dolů krásně. No, tak, běž už do hejzlu tady s těma blbostma, hele, koukej na to. Zmizel a najednou pod ním. Čos! Kolik mu beru? Yes, je po něm! Dobrý, to se mi líbí. 61 expů ještě zbývá do levu 7 u tady u Rocklefa. Já si ho nechám. Fu další zase lupus, tyjo. To je nemožný tohle to. OK, fight dáme Dick zase. Zvědavej, kolik dokážu dát tím Diggem jako na první útok. Kolik mi ubral? Dobrý, pohoda. Dick, pojď. Dej mu, ze spoda! Čos! Dobrý. Kolik mu beru? A to zase není špatný. To zase jako není špatný tohleto. Tak jo, zkusíme tackle. Kolik mu ubereme tímhletím. Tyjo, s toho Rocklefa mám docela dobrý pocit, že to bude jako dobrý Pokémon, podle mě. Uvidíme. Is not very effective, super. A já mu dám tackle teďko, nebo praštím ho pořádně. Jako moc nic moc, no, takže asi dám ten Dick asi příště. Tak jo, dáme teda ten Dick, šup. Ten byl dobrý. Ne, ten tackle, ten byl fakt jako divnej. OK, já ještě grow, abych se to snížilo. Jaj, co se dá dělat? Dick, šup. Podoř se do té hlíny tam. Šup. Ze spora ho tam jde, yes. To zjel hodně divně. OK. Oh, tak málo. Ježišmane, tak málo mu zbejvá. Tak to vyřídíme jedním tím flákancem. Jedním tím teklem. Na pohodu. On to teda mysnul a teď jsem na řadě já. Flákni ho tam. To je konec pro tebe, chlapečku. Nebo pejsánku. Ach bože. Yes, je po něm. My bychom opravdu měli mít asi nový level. Yes, máme level 7. To se nám krásně hodí. Máme level 7 a do level 8 nevím, kolik opravdu momentálně teda zbývá, ale OK. Zas další lupus. Jako já nechápu, kde on to všechno bere. Jako samý čokli tady má, dobře. Takže Digem. Má se pod tebou Prokopem, ještě si nikdy neviděl žádnou žížalu nebo nějakýho krtka, co? Teď uvidíš. Mám nejlepšího. Koukejte na to, ty kráso. Kolik? OK, přeskočíme. Kolik? Yes! Přes polovinu, nebo polovinu, ty kráso. Jo. A ještě on dá growl, to je bože můj. OK, no. Nebudeme řešit, ještě s tím growlem, to mě celáčko naštvalo, protože on ví, že já mám prostě přes polovinu a on mi hodil growl, abych prostě mu to dal takhle, ne? Bo, vy to vlastně nevidíte, myš, to mi teďko došlo momentálně. On mi předtím ubral, nebo já jsem ubral přes polovinu a teďko mu uberu míň asi, když použil ten growl. No jo, hele, koukejte na to. No ne? Já jsem si ho dal? Na pojičku! Yes! 103 expu potřebuji do dalšího levelu, super. Do levelu 8. A my si ho necháme, protože další lupus tady je. A vypadá to, že by to měl být teda už poslední lupus. Já teda jako doufám, já už jsem úplně přečoklovaný. To fakt jako není možný už. Dick, šup. Dej ho. Se ponoř do té hnusné hlíny. Yes. Dej ho. Dobrý. Skoro polovina. Myslím to. Hej, to se mi vážně líbí, ale. Bereme znova Dick. To je dobrý útok, ještě jsem si ho na něj dal. Krásně k němu pasuje, jo. Mua.
Yes. Tak kolik ti uberu, chlapečku, pejsánku? OK, minimálně tam má pej, jo. Jo. Za 100 mysnul, super. A já mu hodím tackle a tím pádem je po něm. Máme ho vyřízený, jo. Nazdar. Odprejskni. Yes, je to tam. Máme to. Next level 8, 41 expu na další level. 380 pokédolarů jsme získali za to, že jsme ho porazili. To vůbec není špatný, ale... 380 dolarů, čau kámo. Takže půjdeme asi teda dál. Půjdeme jakoby směrem prostě tamhle nahoru, tam jsme prostě nebyli. Jsem jako dost zvědavý. Tady máme teda jednu holku, tu jsme teda minule tady jakože obešli. Aby neřekla, že jsme podvodníci. My vůbec nejsme podvodníci. Ne. I tam nějaký cápek, já doufám, že... Ne. My buddy over there thinks dogs are better than cats. I can't even look at him. Ok. Jeho kamarád si myslí, že... jak to tam bylo, že kočky jsou... Nebo psi jsou lepší než kočky. A já teď nevím. Už se vás nepamatuju. Dobře. Kotra na nás vyšle. Koho na mě vyšleš? Caver. Nebo... What? Carnivora? Říkat, what? Co to má sakra za... What? To si musím vyfotit, ty kráso, nice. Dobrož, dáme teda next. A já si teda musím vybrat Pokémona, protože vím, že ten, jo. Ten můj první, on má level 10, jaj, to mě dá. To mi na 100% mi úplně vytříská kožich. Ale má jenom jednoho teda, popravdě. Kdybych ho porazil, tak mám vyhráno. Tak tím pádem počkat, já si vezmu heal. Poťák, takhle. Charm. A je. Ne. Dobře, fight a Ember. Jak to na tebe schválně bude působit, co? Ok, já nestíhám klikat. Ok, docela dost mi to ubralo. Ale já teďko zkouším Ember. Prosím! No! Tak málo! To si dělá zimě srandu, tak málo já jsem mu ubral. Tak tackle, uvidíme. Prosím, to půjde. Něco mu ubrat musím a tam těma dvouma potom je musím, no tady toho tu kočku, je musím dodělat, neříkejte mi, že prostě tohoto nedám. Ok, tackle, já mám málo hápek, musím si dát poťák. Schválně. Málo! Bože můj, to tam těmo dvouma to asi nedodělám. Dobře, hele, poťák a pirates. Super. To půjde. A jestli to nepůjde, ježiš, tak málo hápek. Si děláte ze mě srandu? Beru další poťák, jo? Bych potřeboval, aby ona hodila taky prostě nějakou blbost. A mám málo. Mám hodně hápek. Polovinu. Měla zubrala polovinu, dobře, no hele, tak... To mám vlastně ten Rock Smash, co? Jsem to úplně zapomněl. Ale nevadí. Úplně minimum. Nevím, jak to můžu dát, hele. Tackle. Pozor na to. Umři. To nemá ani polovinu.
No dobře, tak já si teda vezmu jako jinýho, vezmeme si Rocklefa, jakož má to je level 7. A úplně jiný charakter. Je to vlastně kamenej prostě, takže by to mělo jít. Critical hit. OK. Já koukám furt nahoru jak debil. A mezi tím on mi tady úplně ničí dole. No dobře no, takže zase. Poťák, Rocklef. Má teda full hápka, jestli to nedáš kámo, tak seš pro mě nula. Sice s Pokémonem vyšší o 10 tříd. No, o 10 levelů. No, co se dá dělat, dobře, fight a dig, to je tvoje nejúspěšnější skill a já tomu teď věřím, že ty to dáš. Když si ta kočka nezabije dřív. Dobrý, nezabila. It's not very effective, super. Jdeme na to, pojď. Jo, koukejte na to, kolik jsem ubral, ty kráso. Jsem tady celou dobu čekal, jestli náhodou se nade mnou někdo smiluje. Nice, karnivora je špatná, nebo nemá ráda kamenný útoky. Takže já teďko momentálně si vezmu back. Hodím si poťák na Rocklefa. Nice, máme plný hápka, má hodí quick attack a já hned potom jí zmaluju zadek tím, že jí se pod ní prokopu a nazdar prostě. Tohle si zvykat nebudeš, malinkatá čičinko. Ne. Dáme fight, dáme dick a čučte na to. Agility, super. Tím pár by mi zaútočí. A koukejte na to, hele. už se noří do té hlíny, ty kráso. Nice. Kolik, kámo, hitnu ho a je po něm. Jo. Super efektiv, kámo. Nice. Jsem nečekal. OK, 172 XP jsme získali. Máme level 8. Máme nový útok, Bite, a to si dáme teda na ten poslední. Nice. Can't live longer, right? 170 XP, nebo XP, 170 poké dolarů máme. Nice. To jsem tak rád, že jsme to dali. Jo. Čus kámo, jak se máš? Tak jo, tím pádem, jaj, tady jsem tady něco momentálně zmáčknul, jsem momentálně nechtěl. Takže my jsme momentálně teda porazili tady to cápka, máme tamhle tu ženskou, ještě musíme porazit to, až půjdeme asi zpátky. Pak tady máme tohle cápka, ještě se můžeme kouknout rovnou. Tamhle koukám, že tam asi něco bude, takže se máte vážně na co těšit příště, ale já se ještě jen tak ze zvědavosti kouknu momentálně sem. A tady máme nějaký ten bonus, super, berem to. Pokéball jsme získali, úžasný. A no, to bude asi teda všechno z tohohle videjka, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, určitě hoďte like. Já doufám, že se tahle ta série jako fakt vám líbí, protože mě tyhle Pokémony baví. Mě to prostě baví, já mám rád Pokémony, hraju je pořád ještě na Nintendo, jsem tam, protože furt na to nemám jakoby post minus čas, že jo, spíš jako natáčím videjka, jako si spíš dopředu a podobně. Ale to asi bude všechno, takže já se vás těším u nějakého videjka a zase příště. Tak jo, čus!